krásný den, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude vlog a bude to zase takový nějaký home vlog, protože v následujících asi dvou týdnech nebudu úplně doma. Tak jsem si říkala, že bychom si udělali takový pohodový domácí vlog, uvaříme si nějaké jídlo, upečeme si něco dobrého. My jdeme s manželem, my jsme dostali od mojí mamky na Vánoce vstupenky na nějakou takovou tu stand-up show, nevím, co přesně to je, je to tady u nás v Ostravě, v Heligonce. Tak jsem si říkala, že vás vezmu sebou a že bych vám to ukázala, protože než jsem to dostala od svojí mamky, já jsem vůbec nevěděla, že něco takového tady máme. A já jsem musela teďka vybrat nějaký outfit. Vezmu si na sebe zpátky tady tuhle bílou nebo takovou vanilkovou košili. Ten je pořádek. Ale akorát nevím, kde ten pásek má. A máš mi teďka. Já mám tady tuhle novou, kterou jsem si koupila, ta je z Polen. A tohle si nevezmu, protože ta se mi nehodí k tomu outfitu. Vezmu si... tuhle bych si mohla. Vezmu si tady tuhle. Teda si vše. A vezmu si tady tyhle džíny, které vám ukážu za chviličku. Dobré ráno, já jsem před chvíličkou vstala, je 5.40 nebo 5.50 a já půjdu běhat. Já jsem si tady ráno nachystala věci a dostala jsem včera večer chuť na to, že si půjdu ráno zaběhat, takže půjdeme na to. Jako první se převleču. A my jsme teďka začali náš running club. Každou neděli po celé České republice chodíme běhat a je to úplně skvělé. Kdybyste chtěli, tak se k nám můžete připojit, probíhá to na Hero, tam si vždycky řekneme co a jak kvůli bezpečnosti. Dneska jsem si říkala, že bych mohla, protože já vždycky běhám fakt těch 5 kiláků, tak si říkám, že dneska bych to mohla prostě hecnout a dát si třeba 8. Ale teď vám řeknu jednu věc. Já to dělám takhle, protože já kdyby si teďka řekla, že uběhnu 8 a neuběhla, tak pak si řeknu, no prostě nebyla jsem dost dobrá na tom, ne dobrý, jakože to je jedno. Ale já až uběhnu těch svojich 5 kilometrů, tak v tu chvíli si řeknu, uběhnu teda další ještě třeba 3, nebo už prostě běžím domů. Jakoby pro mě primárně uběhnout těch 5 kilometrů. Prostě až budu v těch 5 kilometrech, tak si řeknu, běžím dál, neběžím dál, uběhla jsem těch svojich 5 kilometrů, uběhla, tak nemusím běžet dál, chce se mi běžet dál, chce, tak ještě poběžím a já si myslím, že tenhle mindset je strašně důležitý a budou se vám potom lépe dělat věci, bude to pro vás jednodušší, nebudete si zadávat nějaký prostě cíl, který není pro vás třeba v tu chvíli realistický. A jdeme na to, jdeme běhat a jdeme si to užít, protože to děláme pro radost a já už se na to strašně těším a jsem zvědavá, jestli fakt dneska dám více než 5 kilometrů, takže jdeme. Já jsem si říkala, že za každý kilometr bych vám dala jednu radu. Já mám první kilometr a moje první rada je nechodit po ránu na telefon, neotvírat žádnou sociální síť. Já jsem se ráno probudila a neotevřela jsem ani Instagram, ani TikTok, nic. A to vám pomůže k tomu se opravdu soustředit na tu fyzickou aktivitu, nemyslet na to, co jiní dělají ve svých životech, jak mají úžasné a dokonalé životy na sociálních sítích. Takhle to není, takže nad tím nebudete přemýšlet a budete se opravdu soustředit hlavně na sebe, na ten běh a na to, jak si to fakt jako naplno užít. A to je podle mě úplně zásadní. A běží se mi úplně úžasně, protože nevím, co se událo za posledních 12 hodin, že jo? Kilometr 2. A dalším mým tipem je určitě běžet pomalu.
a svým tempem a pokud se tam připravuju na maraton, tak nemusím běžet takhle, ale pomalu, protože čím pomaleji poběžím, tím více toho uběhnu. A jak zjistit, jestli běžím jako pomalu, nebo jakým tempem mám běžet, zkuste si u toho jakoby s někým povídat. Třeba jak si říká, já povídám s váma, tak zkuste u toho na chvilku mluvit, třeba potichu, a zjistíte, jestli se vám dobře dýchá, jestli se vám dobře mluví, a pokud to zvládáte, tak je to dobrý. A taky tip pro ty, kdo chtějí zhubnout, nebo kdo jsou na svojí cestě zhubnutím, čím pomaleji poběžíte, tím lépe pro vás, protože uběhnete toho více, budete tu aktivitu vykonávat delší dobu, je to úplně super běžet pomalu. Kdo už běhá delší dobu, tak samozřejmě poběží třeba rychleji, protože chce pracovat na svém čase nebo něčem takovém, ale to já nechci, takže já si poběžím v klídečku, pomaličku a budu se soustředit na nějaké hezké věci. Kilometr 3 a já doporučuji si pustit buď písničky nebo podcast podle vaší nálady. Neorientovat se jenom podle toho, jestli někdo vydal nový podcast a na něho nemám vlastně tolik chuť, ale pustím si ho k běhání, tím pádem vás to běhání nebude bavit. Takže já doporučuji se ráno zbudit a uvidíte, na co máte chuť. Třeba teďka mám puštěné písničky a úplně to miluju, ale jindy zase mám ráda si zapnout podcast a sebe rozvíjet se a dělat u toho běhu i něco užitečnějšího než tuc, tuc, tuc. Další z mých tipů, jsme na kilometru číslo 4 a další tip je zůstat konzistentní s tím běháním, protože dobrý běžec není někdo, kdo jde běhat jednou za týden 8 kilometrů a myslí si, jaký je úplně pán, že uběhal tolik a tolik. Ale dobrý běžec je konzistentní a nastaví si třeba 4-5 kilometrů a běží třeba 3x, 4x do týdne nebo 2x. Prostě být konzistentní, není to o tom, jít si zaběhat jednou za 2 týdny 10 kilometrů. Tou konzistenci si taky vybudujete nějakou disciplínu a budujete tak mnohem více, než jenom to, že si zajdu zaběhat, ale fakt budete sami sebe, disciplínu a nějaký jako vztah k tomu běhu, než jenom to, že si musí mít zaběhnout 10 kilometrů a mít to za sebou. Takže další tip, být konzistentní, a doporučuji běhat fakt 2x až 4x do týdne, podle toho, jestli u toho cvičíte ještě něco víc, nebo ne. Já třeba ještě dělám pilates, takže mě to nepustí více třeba jak 2x, 3x do týdne. Dalším mým tipem je určitě jídlo, a jestli si někdo myslí, že když půjde běhat na lačno, takže bude spalovat více tuků a bude to prostě to nejlepší, co pro sebe může udělat, tak to takhle vůbec není. Já jsem si to taky myslela celou dobu, ale já vám fakt doporučuju se najíst i před tím běháním, ať už je to normální snídaně, anebo pokud chodíte běhat stejně jako já, brzo, brzo ráno, třeba v 5.30, v 6, tak aspoň ten banán. Já si fakt před každým během dávám banán nebo banán s arašidovým máslem, protože jsem zjistila, že když tohle dělám, že potom mám menší hlad po celý den, protože když jsem běhala někdy na lačno, tak jsem potom měla strašný hlad, nejenom ráno, ale fakt jako celý den, takže doporučuji po ráno zařadit nějaké ty sacharidy, ať už je to banán, banán s arašidovým máslem, nějaká tyčinka, taková ta oat, nebo si udělat do krabičky, to si taky dělávám, udělat si do krabičky nějaké cookiesky, které vždycky po nich sáhnu předtím, než půjdu běhat, nebo co ještě. Smoothie asi úplně ne, to by vás bylo bříško, ale fakt nebo nějaké vločky, klidně kaši, holou kaši, třeba s nějakým javorovým syrupem, úplně super. Takže další tip, najíst se před běháním, ať už je to v 5 nebo ve 4 odpoledne. Jo, a to byl kilometr číslo 5. Kilometr číslo 6 a další tip je, pokud vás nebaví běhat samotné, tak řekněte svému partnerovi, svojí kamarádce a zkuste běhat s někým. Já jsem si myslela, že když jsem založila ten running club,
že jsem udělala chybu. Já si říkám, já miluju běhat sama, já se miluju pročistit hlavu, miluju si zapnout písničky a neběžet jako s někým a jet jeho tempem a čekat na někoho. Pane bože, ten running club je fakt game changer a ještě když jsem přibíhala na to místo, kde jsme měli sraz, tak jsem si říkala, kačo, to byla fakt chyba, to si ještě se stydím, říkám, tohle jsem dělat asi neměla. A nakonec to byla fakt ta nejlepší věc, kterou jsem mohla udělat, jak jsem přišla domů, já jsem byla úplně šťastná a bylo to úplně skvělé, když běžíte s někým, běžíte právě pomalu, povídáte si a poznáte nové kamarády a ti druzí, co běží vedle vás, vás vlastně motivují a bylo to úplně skvělé, takže jestli máte příležitost nebo se k nám připojit, tak si myslím, že je to úplně skvělá věc i pro ty, kteří začínají běhat a potřebují takovou tu extra motivaci a tak dále, takže další tip, běhat s někým a kilometr číslo 7 a další rada, vybrat si lokalitu, ve které se vám bude běhat dobře, někomu se běhá dobře mezi lidma, někomu v lese, někomu, kde se cítí bezpečně, to jsem třeba já a proto je důležité si tohle vybrat, protože kdybych já šla běhat mezi milion lidí odpoledne na Komenské sady, na Komenského sady, tak u toho nezůstanu, u toho běhu. Musím si vybrat lokalitu, kde se mi poběží dobře a třeba lokalitu, u které vím, kolik jsem přesně uběhla kilometru, protože já si nejen, že já nepoužívám žádné hodinky, ani nic, já vám tady říkám 7 kilometr, 8, já se orientuju podle času. Já vím, že mám kilometr uběhlý za nějakých 5,5, 6,5 minut a podle toho se orientuju, protože hodinky jsou pro mě toxic. Zkuste si jít běhat mezi lidi, do parku, do lesa, na pláž. To by bylo úplně nejlepší. Tyjo, běhání na pláži, já to úplně miluju. Akorát, že taky miluji být v Ostravě a na pláži by to byla nuda prostě bydlet. Takže kilometr číslo 8 a další rada je tady tohle. Člověk nemůže chodit jenom běhat, protože svaly jsou pro nás nesmírně důležité a je nesmírně důležité je budovat a bez svalů akorát půjdeme s naším bazálním metabolismem níže a níže a níže a nikdy se nedopracujeme výsledků, které bychom chtěli, takže já doporučuji zařadit běh, ale i posilování. Pokud bude mít člověk hodně svalů, bude mu tělo celkově lépe pracovat, bude mít dobré srdíčko zdravé, bude mít sílu, na to třeba, když žena potom bude mít děti mnohem rychleji, nevím, jestli jsem měla děti, ale vidím to, mnohem rychleji, pokud člověk má disciplínu, má vypracované nějaké svaly, cvičí, posiluje hlavně, tak se podle mě potom dostane zpátky do formy mnohem rychleji, takže holky, neděláme to jenom kvůli toho, co je teď, ale děláme, cvičíme proto, abychom se cítili dobře, i když budeme starší, i když budeme staří, jako babičci, babičky a dědečkové, abychom se cítili dobře. Já jsem uběhla díky vám 8 kilometrů, protože jsem vám chtěla předat nějaké tipy a nebylo jich úplně nejméně, takže já teďka dojdu pomaličku domů. Tak já už jsem doma, já jsem se jenom stihla osprchovat a půjdu si udělat snídani. This was the my first one of this.
Já vždycky, když se připravuju nebo maluju, tak poslouchám podcasty a já teďka poslouchám nějaký podcast paní doktorkou, která právě zrovna mluví o tom, co jsem říkala ráno, když jsem byla běhat, o tom, jak jsou svaly pro nás důležité, a zmiňuje tam právě i to, že když třeba žena chce otěhotnět nebo mít dítě a takhle, že ty svaly opravdu důležité jsou. A říkala tam misconception, to znamená jednu věc, kterou vlastně si holky častokrát myslí, že když budou posilovat, takže jako naberou nevím kolik kilogramů svalu. A já s tady tímhle naprosto souhlasím. I častokrát mi nějaké slečny napíšou na Instagram, že by chtěly začít cvičit, ale že prostě nechtějí posilovat, protože se bojí, že budou mít velké nohy, velké ruce svalnaté, široká záda a nevím co všechno. Taky jsem slyšela od některých lidí, že nedělají dřepy, protože se bojí, že jim narostou nohy. A já jsem vám chtěla jenom říct, já jsem rok a půl nebo rok zpátky jsem jela svůj 12-týdenní program, který byl na nabírání svalů. Na nějaké takové, aby si ty svaly vybudovala a potom je měla a vypadalo to prostě dobře. Posilovala jsem s těžkýma váhama, třeba i 120 kg na hip thrustu, prostě 10 kg v rukách a takhle. Fakt jsem jela, byla jsem konzistentní a když si něco nastavím, tak konzistentní jsem. A ten plán jsem dokončila do konce, viděla jsem fakt jako obrovské změny na sobě, ty svaly jsem vypracovala a myslím si, že i proto si je tak nějak jakoby udržuju teďka i v průběhu, i to, co dělám, i když dělám jako pilates a běhám a takhle. A nebyla jsem jako bůlky a ani jsem nepřibrala 10 kilo svalu. To je podle mě největší jako mýtus, že někdo do bude posilovat, tak bude vypadat jako chlap. Není to pravda, a kdybyste chtěli mít extrémně hodně svalu a všeho, tak byste museli prostě jíst nevím kolik bílkovin. Pro ženu je jako extrémně těžké hodně svalu vybudovat, i když já to mám jako takhle, já fakt vybuduju svaly rychle, ale vidíte, že když je rychle vybuduju, tak jich nevybuduju tak, že bych vypadala jako chlap kulturista. Takhle to nefunguje, takže to jsem vám chtěla říct, že to tady teďka poslouchám. U toho se maluju, protože já ještě před lekcí, já jsem teďka už je skoro 2 hodiny budou a já jsem dodělávala veškerou práci od rána a půjdu ještě před pilates s holkama. Ještě jsem vám chtěla říct, mně přijde, že se mi docela hodně zlepšila pleť a já používám teďka korejskou kosmetiku, myslím, že to korejská, od svojí paní kosmetičky. Já vám tady dám ten e-shop, ona si založila e-shop a je to úplně vynikající, je to ta nejlepší paní kosmetička a fakt se mi ta pleť teďka zlepšila díky té kosmetice, ale taky myslím, že je to hodně díky tomu, že mám, jo, to teďka řeknu a za týden mi tady vyraší pupajzny, jo, na čele, vyraší mi tam, protože to mám dostat. A to tak mám vždycky, že mi vyraší pár pupajznů na tom na čele, teďka momentálně kolem brady, už jsem jich tolik, jakoby, nemám už, jako, musím zaklepat, že nemám už akné, jo, jako jsem mývala, prostě mi vyraší pupajzan někde na čele, jeden. A já musím říct, že je to určitě stravou, protože já mám teďka ty krabičky a mě to úplně extrémně zaprvé zahojilo tu pleť a zahojilo mi to asi takové ty výkyvy toho cukru v krvi. Já miluju sladké a já žiju na sladkém. A já, když jsem ráno vstala, já jsem měla vždycky extrémně sladkou snídaní, fakt jako, i teďka jako mývám, viděl jsem, dneska jsem měla taky sladkou, ale jakože já jsem jedla dopoledne extrémně hodně cukru, já jsem měla sladkou snídaní, sladkou svačinu, potom oběd, nejlépe hned k obědu, jakoby zase nějaké cukry, hodně třeba jako i z ovoce, ale pořád jako cukr je cukr, takže cukry, odpolední svačina, vždycky sladká. Já jsem nikdy si nedělala slanou, nikdy. Vždycky sladká a k večeři něco slaného, většinou jako nějaké pečivo se šunkou a takhle, nebo něco teplého a po večeři zase jako sladká. Mně přišlo, že
asi fakt, jako mě to jenom napsal někdo pod video, že ale pořád sladké. A ne! Jo, pořád jím sladké, ale mě to takhle prostě chutná a ale přijde mi, že v těch krabičkách jako jsou i často sladké jídla, což já jsem nebyla zvyklá, třeba na oběd tam byly buchtičky s krémem, já jsem si je potom musela udělat doma, ale jsou tam sladká jídla, ale je to takové fakt jako vyvážené, že není to celý den sladké, jak jsem byla zvyklá, je to takové proložené a mě to vyhovuje a zase mi ty krabičky otevřely oči v tom, že třeba když je mít nebudu, tak jak se mám lépe stravovat, aby třeba toho cukru neměla tolik. Jako já nejsem perfektní, já nejsem nutriční terapeut a prostě takhle jsem nikdy nepřemýšlela, takže to je jako jeden můj tip takový, že ono to není o tom, že třeba akné se vám tvoří z čokolády a z dobrotek, ale může to být i z toho, že třeba jíte fakt jako, já jsem měla extrémně hodně ovoce, smutíčka, teďka si půjdeme po obědě udělat smutí, jo, ale fakt jako hodně sladkého za celý den, já jsem byla schopná si dělat smutí bol s granolou i na večeři, protože fakt jako mám závislost na sladkém, ale já se toho nevzdám, toho sladkého, jestli nebudu mít ty krabičky, já zase budu jíst tak a mně je to jedno, že budu mít tu pleť pupínkovou. Já radši budu jíst to, co mám ráda a sladké a budu mít prostě pupínky. Mě to upřímně nevadí. Já to zakryju třeba make-upem, ale smutí a smutí bol mě nikdo nezbaví. Tak. Ještě než vyrazím za holkama a na lekci, tak si chci udělat to proteinové smutí, to je teďka asi takové moje nejoblíbenější odpolední proteinové smoothie, tak vám ukážu recept. Já mám tady nějaké balíčky a já už jsem chtěla udělat takový mini holíček v minulém vlogu, ale vůbec jsem to nestihla, mám tady něco od Macu, z Pixi, něco jsem dostala a něco jsem si koupila, tak vám to tak v rychlosti ukážu, vy víte, že ty moje holy jsou většinou takové rychle, ale jako první tady mám balíček z Pixi, je to PR balíček a dostala jsem takový mist, tím se postříká make-up, když jste hotový, prostě fixing spray a potom pudr a poslední věcičkou je primer. Takže taková prostě báze nebo celkově starost o váš make-up, aby dlouho vydržel. Něco, co jsem si koupila sama a jsou to plavky. Neptejte se mě, proč si kupuju v únoru plavky. Jsou to plavky z Heavy Manners a já jsem na tuhle značku koukala už strašně dlouho. Ty plavky jsou trošku dražší, ale podle mě i teďka, jak jsem je zkoušela, tak strašně hezky sedí a podle mě stojí za to, vypadají takhle. A potom tady mám takovýhle balíček z Macu a tady mám čistící pěnu na obličej. Uj. Vypadá to takhle. Tady mám ještě z Macu nějaké sérum, na to jsem taky strašně zvědavá. Já jsem teďka v takhle fázi, kdy zkouším fakt jako nějakou novou kosmetiku a tady tohle je sérum, takže tady tohle Skin Code, je to nějaká švýcarská kosmetika, vypadá to takhle. Já jsem prostě skincare freak, takže mám tady Skin Code, kosmetiku, taky nějaký toner, micelární voda, pardon, čistící pěna a nějaký krém proti vrázkám. Z mého oblíbeného Coco and Eve je to samoopalovací, nebo firma, která dělá samoopalovací krémy, ale dělají i různé jiné věci. Já jsem úplně zapomněla, když jsem točila video o mých oblíbených samoopalovacích, tak jsem úplně zapomněla zmínit tady tento. Tento je úplně skvělý. Strašně dlouho mi přijde, že vydrží. A tady jsem ještě dostala k tomu shower gel a olejíček 50 na opalování. Takže tady tyhle tři věcičky. Potom tady mám sluneční brýle, které jsem měla vyhlídnuté extrémně dlouho. Jsou to teda trošku dražší brýle, oboje jsou Gucci a já jsem ještě neskoušela, já jsem se na ně ani pořádně
nepodívala, tak se podíváme na ně společně. Ten obal vypadá takhle. Tady tyhle. A jsou z e-shopu iRhythm a kdybyste chtěli, tak můžete na iRhythm platit, ona bude platit po celý rok. Ta sleva bude platit s kodem CAT20, je to 20% sleva, což si myslím, že se vyplatí na ty brýle a já je teďka zkusím, jo? Já nejsem úplně typ, kterému by slušely sluneční brýle, tak se mi prosím nesmějte, jestli to bude vypadat blbě, jo? Ale nějaké sluneční brýle prostě potřebuju a to jsou jedny z nich. A pak tady mám ještě jedny, o kterých jsem se nebyla úplně jistá, ale nakonec jsem si je vzala a já se musím smát, protože tady tyhle brýle má moje mamka v autě a já se jí pořád směju za to, nebo celou dobu jsem se jí smála, co to má za brýle a prostě se mi vůbec nikdy nelíbily. A teďka jsem si je pořídila, takže když se jakože upravím, že jo, udělám si vlasy, tak to bude vypadat možná trošku jinak. Já už jsem v autě a vyrážíme za holkama prvně na kávu a potom vedu lekci, takže... Je 7 večer a ty mě nevidíte, já jedu do Zary, pardon, je skoro 7:30, já už jsem ukládat do postele a jedu do Zary, protože dobrý, jedem do Zary, já nemám žádné oblečení slušné, to už jsem vám říkala minule. Ale to není jen tak, jako že musíte mít halenku nebo něco takového. My tam máme nějaký dress code, nějaké casual, elegant, casual, tamto, semto. Já vůbec nevím, co to znamená tyhle. Já jsem tady z Ostravy, já tady nechodím na žádné gala večery ani nic takového. Neseženu už žádné šaty, to prostě asi ne. Ale musím si koupit černé silonky. Já budu do toho Maďarska řídit autem. Sama 5 hodin. Takže jsem zvědavá, jak to zvládnu. Jako řídila jsem v LA. Řídila jsem v Miami a v Ajově a v Dubaji. Takže bych mohla zvládnout Maďarsko. Ale nevím, já mám prostě strach, jakože nechápu, jak můžete řídit v Praze. Fakt vás obdivuju, jakože LA je složité, ale řídit v Praze? To bych asi nezvládla. To bych asi nezvládla a je to pro mě takový fear, jako řídit v Praze, ale doufám, že to je furt rovně, že to bude furt po dálnici a pak to tam prostě nějak zandám. V tom městě to nějak zandám. Dobré ráno, máme tady další den. Já mám dneska nahrávací den, takže půjdu nahrát 2 tréninky. Pojedu asi 20 minut pomalé pilates, i pro začátečníky, a 12 minut heat trénink. Já mám tady takhle rozdělené škaredě ty outfity. Pilates si vezmu asi tento růžový setík, jsou to legíny ze CSB a k tomu tady tento topík, to asi bude fajn. A na heat training si vezmu tady tuhle alo podprsenku, na to tento topík a k tomu asi Lululemon legíny. Takhle vypadá ten první setík, mám tady tuhle Alo Yoga podprsenku a k tomu mám ty CSB leginy. Já doufám, že to není nějaké průsvitné. Oni mají takovýhle křížený pás a kdyby si dala samoopalovat, tak to vypadá trošku lepší, já jsem úplně taková už bílá, ale já si ho zase dám, než pojedeme, ať jsem trošku jako opálenější. A uvidíme se po cvičení. Já už jsem docvičila a dal jsem si sprchu rychlou. Cvičila jsem asi 50 minut s tím, že jsem to natáčela a takhle, tak mi to trvalo asi 1.5 hodiny. A já si jdu udělat teďka greenci.
Já úplně miluju takhle ty spontánní zprávy. Teďka mi napsala nejlepší kamarádka, jestli dneska půjdeme na kávu. A já jsem prostě úplně takový člověk, který... Já miluju být doma, já miluju být sama a já nejsem úplně ten typ, že bych jako... jen tak psala, půjdeme na kávu, půjdeme tohle, já vždycky potřebuji, aby mi to někdo napsal, abych se jako odhodlala jít. A... půjdeme si teďka upéct jednu takovou úplnou dobrotu, kterou si myslím, že si taky zamilujete, protože to milujou všichni z mojí rodiny, milují to moji kamarádi. Pastel de nada, nevím, jestli to říkám dobře, ale je to taková portugalská, myslím, mňamka a vím, že v Americe se to dá koupit v různých pekárnách a takhle a je to fakt výborné, takže půjdeme na to. Já už tady mám připravené nějaké ingredience a takové ty základně se vždycky dopředu připravím. Přijde mi, že ten proces je potom mnohem jednodušší a hlavně neuděláte takový nepořádek, když si všechny ingredience nachystáte takhle dopředu. Já takhle v hrničkách a v mističkách a už tady mám připravenou mísu a všechno a přijde mi to fakt, že je to mnohem jednodušší, takže další takový můj tip, připravit si všechno dopředu, neuděláte velký nepořádek. Jako první si uděláme těsto, které je úplně jednoduché a budete ho mít tak za minutu hotové. Jenom ho potřebujeme pořádně promňágat a potom ho dáme asi na 20-30 minut do ledničky, ať trošku stuhne. A takhle by měla vypadat ta konzistence toho těsta, mělo by být trošku takové lepivější, ať to dobře potom drží. A teďka už je důležitý jenom tento proces, kdy si těsto hezky rozválíme a když ho rozválíme, tak tu část, kterou vidíte teďka na videu, namažeme máslem. Celý ho takhle pomažeme a potom přeložíme tou stranou, kde to máslo není. Přeložíme na jednu stranu, na druhou stranu, to uvidíte za chviličku a potom to přehodíme, otočíme to těsto a znova takhle to zase pomažeme, zase přeložíme a prostě takhle pořád dokola a já jsem to tak udělala třikrát, čím vícekrát to uděláte, tím lépe pro vás, tím to těsto bude lepší a bude křupavější a bude lépe chutnat. Vždycky, jako ono se docela lepí, takže vždycky to posypejte moukou, to vůbec nevadí. Pokud nemáte váleček stejně jako já, tak úplně v pohodě použijte víno nebo skleničku, to víno je těžké, takže to fakt jako lépe se mi s tím válí než s normálním válečkem, takže teď ode dneška budu používat už jenom takhle to víno. A úplně nakonec namažete to maso úplně na celé to těsto a potom z toho uděláte krásnou roličku. A takhle by to mělo vypadat. To těsto dáme takhle odpočinout do ledničky asi na 30 minut a půjdeme mezi tím připravovat náš další krok a to bude vlastně náplň, kterou budeme potom plnit ty pastel de nada. Náplň začneme tím, že si vysypeme mouku, nalijeme tam trošku mléka a krásně to takhle rozšleháme, přidáme potom 3 žloutky a zase šleháme a šleháme a potom už to jenom dáme vařit, prvně si uvaříme mléko a skořici. V druhém hrnečku uvaříme cukr s vodou, prostě takový jakby karamel, ale neuděláme z toho karamel. No a potom tady hodně důležitý krok, jo, musíme to šlehat pořádně, pořádně ruky musí pracovat, protože pokud to tam vylijete rychle nebo vylijete toho hodně, je to docela horké a udělá se vám z toho vaječina, neboli míchaná vajíčka a to my nechceme, my chceme mít krásnou polevu, takže prostě šleháme, šleháme, co to jde, ať se nám z toho neudělá vaječina. Ono to chce mít fakt jako vytrvalost v tady tohle míchání, protože mě úplně odumírají ruce. No a na závěr to jenom procedíme takhle a nakrájíme na malinké kousky, jako byste dělali skořicové rolky a dáte to na plech, můžete to dát do takového toho speciálního plechu na muffinky, anebo já jsem použila tady tyhle kornoutky, nebo jak se tomu říkám, nevím vůbec. A takhle ze středu jsem z toho udělala takové košíčky, které vyplním tou náplní. A ještě když vaříte to mléko s tou skořicí, dejte tam pár kapek toho vanilkového extraktu také, ať to dobře chutná a dobře voní. A předehřejeme si troubu na maximum a na 250 stupňů pečeme asi 80 minut.
Ono to vždycky malinko vyteče, ale není se čeho bát, to prostě takhle je. A tady tohle je výsledek, já si myslím, že to vypadá úplně úžasně. Ono to vytvoří uvnitř takovou pudinkovou, vanilkovou vrstvu, jakoby takový fakt jako domácí puding a je to křupavé. Mně teďka přišel balíček, zrovna teďka, teď jsem vyšla z chory. Je to strašně těžké a přišel mi balíček z nemléka. Jsou to vlastně mléka, které jsou rostlinné, jsou tam nějaké probiotické jogurty a myslím, že jsem si objednala i kimči, na které jsem zvědavá. Je to nějaká, myslím, novinka. Přišlo mi tady tohle všechno. Já si dneska určitě dám matcha, tohle úplně miluju. Já si tohle vždycky kupuju v Globusu, ale můžete si to objednat i online. Ten obal je strašně roztomilý. Tohle je můj dnešní outfit. Je takový basic, mám takovou teplejší mikinu, která si se krobala, ona jde stáhnout prostě dolů. Mám přesto bundu, ta je z Arici, ta mikča je ze Zary a je fakt taková úplně příjemná, je úplně super. Tyhle džíny jsou takové baggy a jsou ze Zary. A jako tenisky mám dneska tyhle Jordany. A já už je mám nějakou dobu doma, ale moc je nenosím, protože si vždycky tady tyhle tenisky šetřím. Takže tady tyhle čortny. Takže tohle je dnešní outfit a já vyrážím. Já jsem si objednala nějaké zázračné bahno. Jo, zázračné bahno na celulitidu. Já upřímně, tím, že fakt pravidelně cvičím, hýbu se, piju hodně vody, tak já moc celulitidu nemám, jako samozřejmě pod zadkem se asi nějaká najde, ale netrpím nějak na to. Měla jsem to hodně, když jsem byla v Americe a měla jsem 23 kg nahoře, měla jsem šílenou celulitidu i na břichu, i na stehnech a i na rukách, jako fakt hodně. A já upřímně nevím, jo, jakože stalo mě to 1300, myslím. Schválně jsem si vzala nějaké menší balení. Oni k tomu dali, prosím vás, co to do prčic je? Oni... Nevím, jak tohle funguje, co s tímhle metrem mám dělat. Možná si tím fakt mám něco změřit. Já jsem proti tady těmhle věcem, já jsem proti takovým jako těm zázračným elixírům, které vám prostě udělají nevím co a všechno. Ale já si myslím, že prostě, když to nevyzkouším, tak nebudu vědět. Vypadá to takhle, tak uvidíme, co to udělá. Dneska večer to společně zkusíme. A já vám ukážu, já jsem si koupila nakonec mangu. Úplně, já jsem lítala po celé Karolíně, abych sehnala nějaké kozačky a nikde neměli. A když už měli, tak třeba stali 15 set. Já si říkám, jako já nebudu dávat za kozačky, které si vezmu bez tak na sebe, tak třikrát, tak nebudu dávat 15 set. Takže jsem našla za 899 korun a šla jsem do Manga a já jsem je nakonec opravdu našla. Takže tady mám. Nezděste se, jo, nebojte. Já, mně se moc nelíbí, jak se to dneska nosí, jakože si do toho dáte ty kalhoty. Čekáte. Jakože do toho dáte ty kalhoty a jdete. Já nevím proč, a vždycky, když někoho takového vidíme, třeba má ty kalhoty a ty kozačky a jde takhle, tak mě úplně přijde, jak kdyby, já si vždycky představím takovou tu scénu, kdy já jsem jezdila s babičkou a s dědou na chatu a my jsme tam měli takový rybníček nebo takovou jakože hříčku malou, kde se to byla nějaká močůvka. A já jsem vždycky, já jsem třeba měla u babičky troje gumáky a já jsem si vždycky dala ty kalhoty takhle a valila se, počít, já si dám ještě tu druhou. A valila jsem, jo? Rybičky jsem chytala a... Dobrý. Zase hyperaktivní jsem. Tak... Jak aplikovat? Naneste hojné množství bahna guam na postižené partie těla. Pocity pálení, brnění, štípání jsou normální.
Já bych to chtěla otevřít. To jsem zvědavá. Tak. Rukavice. Já jsem tady bez toho, jo? Ale to vám nebudu tady ukazovat. Já se bojím palení, je normální. Dobře. Jedu na to, Denny. Už to cítím trošku. Tak, já to zabalím. Tady zabalím do téhle folie. To si fakt děláte jakože srandu, že já teďka budu muset tady 45 minut chodit. Nebo ani si nemůžu sednout nic. To je výborné. Já jsem tady zabalená. Já jsem si to dala na břicho ještě a udělám experiment. A jedno to bahno jsem si dala a zabalila tady na ruku a na druhou ne. Takže třeba... Trošku to pálí. Já úplně takovou popálenou nějakou pokožku. Udělala jsem mi nějaké pupeny úplně na noze, mám je úplně rudé. Já vám ukážu tu jednu ruku, kterou se... Pokožka, můžete mi vysvětlit, co to je? Je mi šílená zima z toho. Mám úplně zimnici. Na stehnech se mi z toho úplně udělal takové nějaké pupínky, co to je? A tenhle proces asi už nebudu opakovat, nevím, jestli na to mám nějakou alergii, ale úplně jsem z toho celá bolavá, je mi strašná zima, úplně zimnici z toho a podle mě tohle funguje na nějaké bázi toho, že se vám úplně extrémně jakože prohřeje a přehřeje a spálí nějak ta pokožka, že to tak jakoby extrémně prokrví tu pokožku, že nevím, jestli to něco jako udělá, ale... Já už si jdu teďka lehnout a doufám, že vůbec usnu, protože je mi úplná zima a není to příjemný pocit vůbec potom. Takže tohle už asi opakovat nebudu a dám to někomu na vyzkoušení dál. Na to nejlepší jakoby nějaký takový kabát, víš? Tolik peněz vyhozený.